Měli bychom k ní zajít, co myslíte? Dáme jí náramek přátelství, aby nezapomněla, že kamarádky si můžou říct všechno a že tu pro ní vždycky budeme. Jednou jsem v časopise četla, že jeden dávný jeho americký kmen dělal tohle. Povíte korálku tajemství jenom v duchu. A jakmile Marinette korálku poví svoje tajemství, tenhle náramek nás navždycky propojí. Juhu! Můžem? Teď vážně, nebylo by logičtější vytáhnout jí na smutí a vyřešit její problémy s láskou? Tak jo. Dokud budu Beruška, nemůžu si dovolit být zamilovaná. A proč to říkáš, Marinette? Ty víš proč, rozešla jsem se s Lukou, protože jsem mu nemohla říct pravdu a stejně by to bylo s Adrianem. Své tajemství nemůžu říct ani jednomu z nich. V ničem nemůžu být upřímná k přátelům ani k rodičům, prostě k nikomu. Jsem odsouzená být navěky velkou lhářkou. Co mám dělat, Tiki? Kéž bych to věděla, ale Kvamiové se nezamilujou. Vidíš? Nikdo mi nepomůže. Můj život je jako Marinette, je moc komplikovaný. Měla bych být pořád jenom Beruška. Ty kytečky! Marinette! Marinette! Páni, mrkejte, holky, tohle je nové. O, je to tak rozkošné. Další z Marinettiných bezvavých tvorů. Musí být na terase, dojdu pro ní. Tak na co ještě čekáš, lišaji? Tady jsem! Marinette? Marinette! Co tady děláš? Přišli jsme za tebou, holka. To vypadá jako opravdový dům. Musím dát střecha, aby bylo vidět dobře. Ne, nezahaj na to, nech to být! Promiň, Marinette. Můžete odejít z mého pokoje. Klid, Marinette, je to jen pro panenky, pomůžeme ti s tím. Ne, to nechci, prosím, jděte. Dobře, Marinette, asi je něco špatně a neopustíme tě, dokud nám neřekneš co. Všichni jsme tomu korálku řekli tajemství, teď si na řadě ty. Jediné, co je teď špatně, je to, že jste pořád ještě v mém pokoji, což není fajn. Jestli jsme kamarádky, můžeš se nám svěřit. Pravé kamarádky se nikdy nenechají ve štychu. Pak možná nechci, abychom byli kamarádky. Běžte pryč! Neměla jsem na výběr, Tiki, musela jsem. Já vím, Marinette. Už aspoň nebudu muset nikomu lhát, protože už nebudu mít komu. Stalo se něco? Holky,